Jaký bylo to jande včera? No, celkem fajn. Šli jsme do kina a pak na kafe. Ahoj, bye. Čau, holky. A půjdete ještě někdy někam? Spíš asi ne. Ahoj, nemáte některé ponožky navíc? Nechala jsem si svoje doma. Promiň, já mám jenom ty svoje. Počkej, podívám se. Pospěšte si, prosím, běží nám čas. Jsem ráda, že jste dneska na trénink přišli všichni. Soutěž je už za týden, tak to nebudu protahovat a jdeme na to. Pavle, máš rozvázanou tkaničku? Jo, v pohodě. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5 a 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5 a 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bezva, tak jdeme na hudbu. Bude, ale asi to má zlomený. Ale když za týden máme tu soutěž. Já jsem ji držela. Pavle, držel jsi? No, držel. Tak kdo ji teda pustil? Kvůli nám přijdeme o tu soutěž. Já ji kvůli nám, já ji držela. Jo, jasně, držela a proto jsem mám nozem. Jestli jsi ji nám nepustila ty. To není pravda. Kam jdeš, Pavle? Já vám s ním pomůžu. Děkuji ti. Co tě trápí? Ale udělal jsem hroznou pitomost. Nezavázal jsem si kaničky před tréninkem. A v tu chvíli, když jsem měl jistit jednu tanečnici, tak jsem se zavazoval. No a ona kvůli mě spadla a zranila se. Teď nemůžeme na taneční soutěž. Kéž bych tak mohl vrátit čas, aby se z toho nic nestalo. Děkuji ti, tady mi to stačí, tady mi to můžeš položit. Za tvou pomoc ti daruji hodinky. A pamatuj, že řešení je jednodušší, než se zdá. Děkuju vám, ale není špatný čas. Pospěšte si, prosím, běží nám čas. Jsem ráda, že jste dneska na trénink přišli všichni. Soutěž je už za týden, tak to nebudu protahovat a jdeme na to. Pavle, máš rozvázanou kaničku. Bezva, tak jdeme na hudbu.
nemůžu hnout s nohou. Bude v pořádku. Bude, ale asi to má zlomený. Ale když za týden máme tu soutěž. Já jsem ji držela. Já jsem to neudělala. Pavle, držel jsi? Jo, držel. Tak kdo ji teda pustil? Kvůli vám, že jdeme o tu soutěž. Já kvůli nám, já ji držela. Jo, jasně, držela a proto spadla na zem. Jestli jsi ji nám nepustila ty, to není pravda. Kam jdeš, Pavle? Proč jste mi dala ty hodinky, když mi jsou úplně k ničemu? Já to nechci vidět pořád dokola. Přece, abych ti pomohla. No to jste mi teda pomohla. A proč jsem nic nemohl změnit? Chlapče, minulost nezměníš. Buď budeš utíkat, nebo se poučíš a postavíš se jí čelem. Asi máte pravdu. Děkuju vám. Možná je opravdu řešení jednodušší, než se zdá. Naschledanou. Pavle, kde jsi byl? Všichni jsme tě hledali. Omlouvám se vám, za ten pád můžu já. Zavazoval jsem si kaničky a úplně jsem zapomněl, co mám dělat. Omlouvám se vám, že jsem se nepřiznal hned. Já vím, že teď kvůli mě nemůže vyhodit tu soutěž, ale prosím, nevyhazujte mi ze skupiny. My bychom tě ze skupiny nikdy nevyhodili. Máme tě rádi. A navíc na tu soutěž pojedeme. Ale jak to? Máš to nohu přece zlomenou? Nemám. Mám ji jen nagaženou, takže v sobotu budu připravená na výhru. Tak jdeme trénovat. Tak jdeme. Tak jdeme. Dámy a pánové, vítejte na 10. ročníku taneční soutěže Junior Dance Championship. V porotě letos usedá Lady Vála, Tom Z, Danona a Sean Mathes. A jako první se nám představí taneční skupina Misani. Tribulation, but don't let it get you down. What I'm saying may take patience, but you're gonna make it out. I scratch my own 2 feet to pull you to safety. When the fires are burning.